v náručí. Raduj se ze života. Je listopad 2024. Já jsem právě posnídal. Dal jsem si chléb s marmeládou a kafíčko. Super trsníšek. Jo. Nebudu povídat o radosti. Jak je to tu krásné na světě. A v náručí, protože jsem držel v náruči svou milovanou dcerušku Violku a taky svou milovanou dcerušku Světlanku, kterou si občas taky vemu do náručí, i když už je velká. Děti, to je radost. Veliká radost. Je to pokračování rodu. Je něco okolo 6:30 raní. No já jsem sem přišel, ještě byla tma. A až teď je něco vidět na kameře. Viděl jsem v dálce slnky. Už i nějaký ptáček zaspíval. Dnes má narozeniny moje maminka. Tak jí přeji všechno nejlepší k narozeninám. Já jsem posnídal tu zmiňovanou marmeládu, kterou maminka vyrobila. Ale trošku zima. Ale to nevadí. Jo, krásně sníží. To je paráda. To je nádherné. No, v roce 2014 na jaře jsem se dozvěděl, že čekáme dítě. Krásná radost. Čas běžel a v září jsme jeli do porodnice, protože ženě už odtékala plodová voda. No, tak jsme byli na Královských Vinohradech. Kde si převzali ženu, tak já jsem chvíli čekal. Pak si mě zavolali. Tam byli u ultrazvuku.
tím, že mi řekli, že dceruška má něco se srdcem. Tak to byly takové první okamžiky. No a po nějakým čase jsme se odebrali na porodní sál. Já jsem byl rád, že jsem mohl být u porodu. Violku pak dali do inkubátoru a odvezli do Podolí. Druhý den jsem ji navštívil. No a ještě ten den ji odvezli do Motola. No a v tu chvíli jsem, řekněme, samozřejmě, teď už to popisuju s odstupem 10 let. Takže jakoby popisuju, jak jsem si žil a pochopitelně v té své bublině, že člověk je zaměřený na ten okamžik, který je pro něj důležitý, je Venerka. Ahoj. Tam v dálce. To je krásný. Nechá se rušit. No. A především tohle video je o radosti ze života. Ale tohle, co vykládám, k tomu patří. Protože život můžu žít v celku a ne odděleně, že bych si říkal, to tam nepustím, to tam nepatří. Zkrátka dobře to zase tak zamotávám do těch svých slov, myšlenek. Ale Verka už je na stromě. Myslím, že když budu v klidu, tiše, tak sem opět přijdou srnky se napít vody. A v tom roce 2014 se dělo mnoho věcí na tomto světě.
Ale v tomto období na podzim od září do dnešního dne byla téměř každodenní jízda za výholkou do práce a za výholkou. Vždycky jsem se těšil. Je zima. Ale tak si tady můžu zahřát ohřátou vodou. No, už pomalu vychládá. No. A právě, no a v náručí takzvané klokánkování, tak jsme měli možnost si vzít výholku do náručí. Nebylo tak jednoduché, protože byla napojena na přístroje, na hadičky, takže když jsem si ji bral nebo mi ji dávali, tak musel být velice opatrný, aby se ty hadičky neodpojily. Tak to bylo nádherné mít svoji prvorozenou dcerušku v náručí. No, už se trošku zvedl vítr. Jo. No, v tento den před 10 lety jsem byl v práci. Když mi zavolali, že Violka umřela. No. A jsem si sebou lucerničku takže ji tady zapálím svíčku. No, jelikož humor léčí, tak jsem si vzpomněl, to nedělej, Jaromíre. A co to? No, nedávej ty vypálené sirky do krabičky. No a humor mi hodně pomáhá. Ty vzpomněl, že když jsem byl malý, tak jsem měl nahrávky Verichá horníčka před scény. Račte si řád. To jsou také úryvky. A nebo Silvestry Vladimíra Menčíka. Já jsem slepička, kokodák, snáším vajíčka, podívej jak. No a
Luděk Sobota a Šimek. Fňa. Jo. A Veverka je tady stále se mnou. No. A ten život to nějak dává. A teď bíjí na kostele 7 hodin. Ten čas letí. No. Takže raduj se ze života. Už se pak těším. Přijdu domů, buď ještě holky budou spát, nebo ne. Je půjdu pozdravit. Jo. Budeme si hrát se Světlankou, s dceruškou, která se narodila 2016. Taky jsem ji držel v náručí a i teď ji můžu držet v náručí. Přinesla světlo do života. Tyjo, to je krása. Ten vítr, ten sníh jsem hezky zavál. Paráda. Je. To je krása. No, děkuji všem, děkuji rodině. Děkuji přátelům, známým. Děkuji těm, co založili dlouhou cestu a vedou dlouhou cestu. Všem, kteří mi pomáhají. A děkuji i sobě. Jo, i toto se nesmím bát. Sám sobě říct. Kafičko už bude asi studené. A pravda. No. Občas si takhle zajdu do lesa. Rád jsem chodil do turistického oddílu. Jsme chodili po přírodě. A krásný bylo na táboře. Žádná elektřina, žádná voda. Teplo, oheň jsme si, nebo teplo, no to bylo v létě, takže bylo spíš kvůli vaření. Vodu, tu jsme tahali v barelech do prudkého kopce. Podsady jsme si sami zbyli ze dřeva hřebíků. Děkuji, bylo to nádherný. Jo, člověk je tady, aby sbíral zkušenosti. Zkušenosti, které přicházejí.
A neustále se učíme. No, občas se budu vracet do vzpomínek. Jsem si vzpomněl, jak mi tu smutnou zprávu oznámili, že jsem měl přes celou Prahu z Černého mostu až do Motola autem. Za Violkou. Tam jsem viděl maminku. Jak drží své dítě v náručí. Jo, to je život. Tak, mám tu marmeládu. No. A spadl mi zařízení, které snímá zvuk. Tak to půjdu zkontrolovat. Je to v pořádku. Tak. No. Ale ještě si uvařím vodu. No. Jo. No a mám doma knížku, když už člověk jednou je, od Jana Vericha. Myslím, že tam popisuje o tom, jak vstane, jde se podívat do zrcadla, tam se na něj usměje nikdo z toho zrcadla, tak jsou hned dva, co se smějí. To teď popisuju svými slovy. Tak to taky dělám. A hned jeden veselější. Taky děkuji vodě. Třeba, že jsem se z ní mohl napít. Nebo že mě uměla. Dříve bych tohle pokládal za hlouposti. Ale zvlášť, když teď u nás v České republice, řekněme, z finančního hlediska je voda zajíček, ahoj. Je voda drahá. Tak, člověk se soustředí na práci a přestane mluvit. Tak, bude teploučko. Jo.
Když jsem si ke snídani dával takový trvanlivý chléb, no to asi na tu dálku nebude tak vidět, je to takový žitný chléb, jsou to takový plátky kulatý. To jsem měl v zásobách. Tak jsem je kontroloval, tak říkám, když tady ty chleby tady tohoto typu, tak to vydrží roky i po době spotřeby, kterou tam píšou. No. Jo. No a právě teď si vzpomínám, jak si mi líbila ta věta, nevím, jestli jsem ji ještě umím nazpaměť. Když už člověk jednou je, tak má koukat, aby byl. A když kouká, aby byl a je, tak má být to, co je, a ne to, co není, jak tomu v mnoha případech je. To říkal Jan Werich. No. Tak to jsou takový drobnosti, střípky života, který si člověk žije. Kolikrát si říkám, co já vím, co ten člověk, s kterým teď komunikuju, žiju, ať už doma, v práci, kdekoliv se potkáme, co on prožívá, co se v něm odehrává. No jo. Jo. Když se ráno pozdravím se sluncem, vítr, země, oheň, vzduch. No, teď jsem si vzpomněl na takovou říkanku nebo básničku, co se učila Světlanka ve školce. Pak s radostí přišla a říkala nám to. No, to je ta radost ze života. Když přiběhne tati, jo. A skočí na mě a smějeme se, radujeme se. Jo. No, včera, když jsem přišel z práce po 22. hodině, tak holky už spaly. A vidím na stole tam svíčka zapálená, u ní fotka s Violkou. Jo. Jo, teď jsem si vzpomněl. No, se zasměju, až si to po sobě zhlédnu, co jsem to vlastně říkal a co jsem chtěl říct a neřekl. A taková ta myšlenka, jestli to zůstane v šuplíku, anebo to s vámi budu sdílet. No, konečky prstů mrznou. No, si vzpomněl, že nedávno jsme byli v kině na filmu můj kamarád Tučňák. A mi se tam ukázalo, jsem se podíval na telefonu, na YouTube, na ukázku, protože jsem tam viděl Jeana Reno, tak říkám, to mě zaujalo. Tak jsem si podíval na ukázku, o čem to asi bude, tak říkám, jo, tak to bychom do kina na to
i s dceruškou Světlankou mohli jít. Bylo to nádherné. Teda z té ukázky jsem vůbec netušil, že ten táta, mu tam umřel syn, takže to bylo takové hodně pro mě emoční a krásný příběh. Doporučuji zhlédnout. No a pak Světlanka už pak si chtěla vyrábět tučňáka, aby s ním mohla hrát a hrát si na to, co viděla. No, jsem rád, že ráda něco vyrábí, kutí. Voda se ohřívá, pára stoupá k nebi. Yeah. Terapie v přírodě. No. Se krásně zvedl vítr. A záměrně mám ten pohled tady z dálky, aby byl vidět i to okolí kolem mě. Že jsou součástí tady toho života. No, čutora. A jsem pak koupil, že pak tu starou, co jsem ještě měl v turistáku jako mladý, a už nevím, kde skončila. No ale jsme se se Světlankou dívali, jo, Arabela se vrací, tak tam měli čutoru a z ní měli jako džina, byly ze zláhve džin. Tak pak jsem si říkal, jak jsem loni, předloni nebo kdy koupil čutoru, z ní budu pít vodu do přírody. Voda už skoro vře. Tak to je moje také povídání v lese. Doporučuji, je to sranda. a to je ta radost, že jo. Jak jsem se stišil a pak zvedl tu ruku, ten prst, tak řekněme 5 metrů od
toho telefonu, na který to natáčím, byly 2 srnky. A zastavili se a koukali se na mě. A to přitom mám pocit, že jsou hluční. Ale naštěstí asi ne tolik, abych takto tady nerušil členy. Tedy zvěř přebývající v tomto lese. Voda dobrá. Tady bublá. Jo. No, zase něco povídal, tam přišly srnky a nic se přetrhla. Myšlenková. A že bych si pro změnu dal čaj. Tak mám filmovky. Ještě jak jsme foťák. Který byla, tyjo, jak jsou ty prsty zmrzlý, tak je problém to otevřít. Jo, už vím, co jsem chtěl říct. Zelený čaj sypaný. Že se smál té srandě, že kolik jsem včera šel spát, no asi po 11, no půl 12. A budík jsem si dal na 5, takže jsem v 5 stával. Tady jsem byl tak před 3/4 to byla ještě tma, tak jsem to, aby nebylo nic vidět. Tak jsem kameru zapl až později. Tak si můžu zalít čaj, no klepou se ruce a zahřeju se teplým čajem. Tak doporučuju. A nejenom takhle teď v zimě, teď to tak vyšlo, jakože, no tak nedávno jsem tu taky byl. A kterýkoliv čas během roku takhle si vyjít na snídani. Stojí to za to. A dnes se mi dokonce i poštěstilo. Veverka, zajíc, srnky, ptáčky jsem slyšel. Jo, no, povídám jedno přes druhé, ale teď jsem si vzpomněl, vidím padající list, tak jsme hráli v turistickém odděle hru při nějaký výpravě padající list, že když někdo chytl list, který ještě nespadl na zem, tak já nevím, jestli dostal nějakou odměnu. Už přesně detail si nepamatuju, ale takový typ na hru s dětmi venku. No, zafoukalo pořádně a teď těch listů, no spíš ten sníh bude víc padat, ale listy taky padají. No. No. Jo. Užívejme života. Samozřejmě, když používám toto spojení, tak tím nemyslím, že jenom si, jak se to v tom moderním pojetí pojímá, užívat si jakože nehledět na další věci,
Ne, já to myslím v celkovosti, protože tam patří i to hezké, i to nehezké, zlé, nebo je dobro, zlo, černá, bílá, jak bych to... Tak vy, co víte, tak asi chápete třeba, co tím chtěl básník říct. Jo. Jo. Tak, čaj už se mi luhuje. Pěkně. Zavřít. Baťušek je to mírně zasněžený. A to si můžu chytnout do ruk a ohřát se, než to vychladne. Tak. Si pak člověk, nebo člověk, no, člověk. Já si říkám, jo, že ten člověk to video natáčí sám pro sebe, protože kolikrát jsem si říkal, se mi nedávno stalo, já jsem takhle si natáčel, tak jsem si tady tak, jak já říkám, lidově žvanil a pak přijdu tam a podívám se, že ono už to, že to natáčelo 8 minut a pak to přestalo a já tady přes hodinu do toho mluvím. Kam? Tak to zůstane v prostoru. Jo. Což je pravda, že já ani teď si nemusím být jistý, jestli se to tam nahrává nebo ne. Jo. No a před pár lety jsem začal, takový ještě, pořád si říkám, takový začátečník, kouření dýmky. Je to takový zakouřící v klidu při... Ty brďo, se pěkně klepu, jak je zima. Ale to nevadí, to k tomu životu patří. No a jak tak přemýšlím, se klepu zimou, tak jsem si vzpomněl, že včera, když jsem jel z práce domů, tak jsem měl už připravenou svíčku a po cestě jsem zastavil a zapálil svíčku u pomníku rudoarmějců. Že ti i v zimě nepali zimou a šli sem, aby nás osvobodili. Tak jsem šel uctít jejich památku. Tak, pěkně napěchovat, ale už mám nějaký pokroky. Vidíme, jak mi to teď půjde. Jo. Jo. Tak pokud jste to ještě doposud nevypli, tak asi máte trpělivost. Další srnky. Tady přímo nade mnou a teď tam vidím 3. Stišil jsem hlas, nevím, jestli to tam bude slyšet. A za to stojí se mít takhle do přírody a pozorovat.
Tak se tady podívali a zase běží dál 3 srnky. Jo. Tak. No, teď jak jsem si vidím ty věci rozbalený, tak jak někteří, co se zabývají přežitím v přírodě, v civilizaci, učím se mluvit svým rodným jazykem, protože těch cizích slov už je tady mnoho a protože když se člověk napojí na tu svoji rodnou řeč, tak se mu opravdu rozšíří ještě víc obzory. Tak jak to tady mám rozložený, tak se zabývají tím přežitím v přírodě. Tak třeba zmiňují, že aby člověk byl schopný během krátké doby, pár vteřin, se zbalit a jít, když by přišlo nějaké nebezpečí, nebo což v mém případě by asi trvalo dlouho. Tady ta otevřená marmeláda, to bylo zajímavé to tam mít kydnutý v batohu. Jo, potřeba si ze sebe dělat srandu. Mám pohodičku. Raduji se ze života. No, myslím, že bude příjemnější se podívat. Nevím, jestli to vyjde. To poznáte v záběrech dál. Otočím kameru a třeba se podaří natočit nějaký to zvíře pobíhající tady po lese. No a to je ta radost ze života. Založit rodinu, mít děti. Protože o tom ten život je, mít budoucnost a budoucnost je v dětech. Proč bychom tady jinak byli? Ne, tak to vnímám já. To popisuju svůj stav mysli. A vzpomenout i na svoje předky. Jo. Jo. Děkuji svým předkům. Je to krásný den.
No, včera jsem udělal těsto na perníky a dnes jej budou holky péct. Perníčky. To už je u nás taková tradice. Tradice. Nezapomenout, kdo jsme a odkud pocházíme. A navzájem se doplňujeme. Jo. Jo, vzpomínám na Violku. No, jak se říká, někdo to pronesl. Jo. No, a teď jsem tu přesnou, jak jsem to četl, tu definici. No, nevím, jestli zapomněl, zkusím to říct svými slovy. Když nám umřou rodiče, ztrácíme svou minulost. Když nám zemře dítě, ztrácíme svou budoucnost. Zvědav, jak dlouho tady povídám. A já myslím, že to stačilo. Já si mnohdy o sobě říkám, jak jsem rozumbrada. Říkal, jak už dnes žijeme i takový ten. No a teď najít to české slovo k tomu. To si pak najdu. Jestli ho nenajdu teď v hlavě. Jak žijeme, nebo žijeme. Jak je i ta virtuální realita. Že člověk brouzdá na internetu plno videí. Říkám, no, tak ses taky přidal. Taky tam dáváš videa. Jo, jsem si vzpomněl, jak jsem jednou slyšel od kamarádky, to už je mnoho let. Sdílený smutek, poloviční smutek, sdílená radost, dvojnásobná radost. Tak je pravda, že i tímhle videem si pomůžu, ulevím. A třeba tím i někomu pomůžu, že to jde. A vidíte, už jsou tady 10 let od Jo, je to silný a bude vždy. Ale učím se, že to k tomu životu patří. Jo. Jo, raduji se ze života. A jak jsem v některým videu říkal, baví mě to tu. A je to pravda. Protože to všechno beru v celku a nejenom na části. Žijme, mějme se rádi. Moje oblíbené životu zdar.
Děkuji. Pokud jste se dostali až sem, tak děkuji za zhlédnutí tohoto videa a tenhle pohled krásný na závěr mého pobytu v lese, jak slunce krásně vychází. Přeji krásný den.